Vítejte v Ruigi Cloud. Přináší vám nekonečné možnosti a osvěžující novinky. Jako jedna z největších cloudových platform na světě si osvojuje technologie umělé inteligence, přetváří pracovní postupy a usnadňuje vaše podnikání. Využijte výhod algoritmu. Ruigi AI vám přináší pohlcující digitální realitu, přesná data a přehled nad vaším projektem. Obsahuje množství scénářů s bohatými funkcemi, které vyhoví vašim potřebám a usnadní implementaci vašich projektů. Obnovení každé stránky na cloudové topologii je komplexnější díky rychlému rozpoznávání zařízení třetích stran. Ať už pomocí počítače nebo telefonu, cloud vše synchronizuje a vizualizuje. Kromě výše uvedeného jsme také vylepšili množství scénářů. Řešení BYOD je kreativní způsob, jak můžete kontrolovat topologii vaší sítě i s výrobci třetích stran. Reje hotelové řešení vám umožňuje řízení chytrých směrovačů a provádět úpravu datových toků a upřednostnit připojení pro VIP hosty. Ve fázi údržby projektu spravujte efektivně vše z jednoho místa. Cloud vám pomůže rychle a efektivně řešit problémy. Díky novému prostředí Ruigi Cloud je obsluha snadnější a přehlednější. V cloudu je budoucnost i v řízení podnikových sítí. Ruigi Cloud. Vše je nové.